Tak u Horal TV je 14letý dorostanec Petr Paule zvaný Gali. Dneska měl jet s juniorkou, ale nakonec jsme ho staršili. Tak co zápas? To musím vypípat, řekni to slušně. Na to koukají děti? No jasně. Já ani nevím, jak ta situace vznikla. Jsem tak naštvaný sám na sebe. Ne, to se stane. No a jinak, jak jsi viděl celkový zápas? No, tak na plichtu to bylo, no. Akorát po mým kiksu, tam Študlivo, kdyby to chytil, no. Tak no jasně, vždycky to mám, ale že to je vždycky jako svíc. To mohlo být 3-3. No, tak. Dobrý, no. Typu jsem udělal v poslední minutě a pak gol na 4-3, no. Ale výkon dobrý. Uděláme, no. Tak dík, to je ta... To? Nováčkovská daň. Tak, nováčkovská daň. S juniorkou to bylo lepší, pár zápasů bylo. No, to nevadí. Andrej Nikolišen, hvězda našich rozhovorů a reportáží. Dneska další golík, jak se to se běhlo. Už je to ta tréninková, vole, morálka, kterou si mi předepsal. No. Pinkám si o ten barák a ono to fakt nese ovoce, no, protože teď tam Radek dobře utek, vystřelil, golman to vyrazil, byl jsem tam rychlejš než Beck a byl tam. A jinak zápas? Souhlasíš s Galim, že jako... No, zase škoda, no. Byli jsme v 8, 3-0, dostali jsme se do hry 3-3, skoro to vypadalo, že bychom to mohli zlomit na vlastní stranu, ale bohužel, no, ty chyby jsou... Je to hra chyb, hokej, a bohužel dneska ji udělal Gali, no. Jo, ale stane se. Stane jak se. Zápas dobrý, jako... Suprovej, super. Dík moc, tak ať se doří dál. Jo, díky. Výpad Mortena Greena totiž zakončil do vlastní brány japonský obránce Sugawara. Hokejové harakiri nešťastníka Sugawary poslalo Japonce do boju o záchranu. Prohráli totiž s Dánskem 3-4. Kluci, koukejte tamhle nahoru! Ty vole, to je žirafa! Ty vole, tam máme ouly! Ty vole! To není možný! Jo, jo! Já jsem kapitán a trenér! Halo! Ty jenom zastav, ty vole! Já jí miluju, vole! Teď někdo! Nebuďte! Já tě miluju! Nebuďte stichat, ty vole! Vole, já jí miluju, vole! Nemůžem! Jsme na zápase, ty vole! Hoši, co to jako dneska mělo znamenat? Co to mělo znamenat dneska? To jste nikdy nevěděli, koži mladý holky, nebo co? Tune, co to jako mělo znamenat, ty vole, tam u toho autového vyhazování? Jak jsi zdával tu nohu za krk, nebo co? Co to jako bylo, kde jsi to viděl, ty? Ty vole, co to meleš, ty vole? Ti nerozumím ani slovo, co jsi to říkal? Já ani nevím, jak ta situace vznikla.